Základní strojařská poučka říká, život je otázka měřítka. Některé věci nebo činy se mohou bez znalosti celkového měřítka jevit jako maličkosti. Myslíte, že existuje přímá úměra mezi velikostí daru a emocí, kterou tento dar navodí? O daru se často také mluví jako o umění či dovednosti, kterou jsme byli obdařeni. Prostřednictvím vlastní práce tak můžeme posílat tento dar dál. This is your moment. Zkuste si představit, jak velká bude emoce někoho, komu darujete takovou maličkost, jako je obyčejný šroub. Při prvním zamyšlení asi nedojdete k ničemu převratnému. Možná je to vážně jen maličkost. Ale právě takové maličkosti, jako je šroub, dáte řád, smysl a především dovedete identifikovat jeho význam, změní se vám od základu úhel pohledu. My v Eprinu se snažíme den co den dělat věci o trochu lépe. Jsme si vědomi toho, že náš drobný posun vpřed z našeho pohledu maličkost může být pro někoho na opačném konci řetězce zásadní. My v Eprinu totiž víme, že maličkosti dělají dokonalost. Ale dokonalost není maličkost. You've tamed the voices in your head. You've put your courage to the test. Laid all your doubts to rest. Your mind is clearer than before. Your heart is full and wanting more. Your future's at the door. Give it all you got. No hesitating. You've been waiting. This is your moment.